Rozhodla jsem se kandidovat v krajských volbách, protože za Jesenicko máme teď na kraji slabý mandát, dokonce historicky nemáme nikoho v radě kraje a my potřebujeme, aby ten hlas Jesenicka byl na kraji slyšet. Ve svém kraji bych chtěla změnit určitě přístup k přírodě, přístup ke zdravotnictví, mít kvalitnější zdravotnictví, mít kvalitní střední školy a vybudovat takové prostředí, aby se lidé, když už odejdou třeba studovat mimo kraj, se zase vrátili zpátky a Olomoucký kraj byl dobrou adresou pro život. Tak jako patriot, tak je to samozřejmě Jeseník, Jeseníky jako pohoří, prohlídky, procházky po horách.